Tak vážení školáci, mám bych vás chtěl tady na tom dětském dnu přivítat. Sice uplynulo nějakých 50 let asi od té doby, tak nějak kolem, možná ještě víc. Nicméně přece jenom se podařilo na zátrovku dohromady. Já už si myslím, že za tu čtvrt hodinku, kterou máme zpoždění, že jste se seznámili, že jste se představili, tak jak to v životě bývá, že po pár letech už se nepoznáme, že jo, člověk se neustále mění. Nicméně asi začnu s tou nejhorší záležitostí, aby jsme ji měli rychle za sebou. Jo. Takže celá ta akce samozřejmě taky něco stála a vychází nám to, že každý zaplatíte tady holkám 120 korun. Budete užívat toho, co dostanete zkrátka. No, až to dojde, tak končíme. Ne, takhle to vychází. Nikdo na tom nechce vydělávat, ale tak samozřejmě, že vydělávat se taky nedá. Ekonomika takhle nefunguje. Takže kdo budete mít potom, buď průběžně tam za horkama budete se 120 korunou, jestli to máte někdo, tak to je po ruce. Mám jenom 2 kila. Takže to bude za 2 kila, samozřejmě, že drobný nejsou. Ale chtěl bych vás seznámit takovým nějakým pomyslným průběhem toho dnešního setkání, protože přece jenom jste tady trávili spoustu času v létě jako děti. Prali jsme se, hádali, ale dokázali jsme si i hrát, že jo? Takže si myslím, že se je na co vzpomínat, že bude o čem povídat. Ale abych to uvedl úplně na pravou míru, proč k tomu došlo. Hlavním aktérem tohohle toho byl Dušan Fabián, jo? A to jste si nemysleli, že já jsem si to vymyslel, jako. Jo, Dušan mě požádal, že by bylo dobrý, kdyby jsme se tady jako kluci, který jsme si tady hráli a válčili, že by jsme se mohli třeba sejít a tak jsem říkal, že bych to třeba mohl organizovat a tak se to pomaločku nabalovalo a nakonec jsem zjistil, že vlastně musím pozvat všechny, kteří tady v životě brančově žili, procházeli, byli tady a podobně, protože ono už to z toho prakticky vyplynulo. Takže nás je tady teďka, myslím, že podle toho, jestli jsme se všichni napsali. Takže původně nás bylo asi 12, a tak, jak se to postupně nabalo, tak už je nás 20. A jelikož k takovému setkání patří taková trochu nostalgie, tak jsem si dovolil si napsat pár věd, které bych vám tady chtěl říct, protože už mi není 18, kterého tak funguje, tak bych si to dovolil tady přečíst, než potom vám Dušan řekne, co pijete za víno, z kterého parolku spála v kejkvr, nebo jak se tomu tam hor, nebo skála, pijete, tak abyste věděli. Takže já začnu, ale abych si to lepší pamatoval, až jsem se pokusil to dát do budové, ještě vím, že to asi není. Takhle pokojnu tady na všechno, abyste mě slyšeli. Napsal jsem to jako setkání. Když pohledneš Třemešníka na ten krásný boží kraj, pohledí tě u sedlíčka ten zelený lesní ráj. Kolem něho nachází se skromných vesnic pár. Je tam jedna mého srdce, tam jsem si jak malý hrál. Každý, kdo v ní chvíli žil, jméno její srdci nosí. Zaspomínám
vzpomíná na spoustu krásných chvil i na svoje doby v Osetovice. Její jméno všichni znají, i když chalup je tam pár. Všichni lidé v sobě mají jeden velký vzácný dár. Mají úctu k místu tomu, snaží se ho zvelebit. Vždyť se tam vrací jako domů, a nebo tam chtějí žít. A tak vznikl jeden nápad na své mládí zaspomínat, dřív než skončí slunce západ, sejít se a popovídat. Zaspomínat na školní léta, na krásné teplé prázdniny, na potok, jak tiše stéká, na to, jak sušili jsme byliny. Pozdravit se s kamarády, pozvednout společně malou sklenku, připít si na to, že jsme tady a třeba se projít venku. Poslechnout si mládí písně, možná si ji zaspívat, na chvíli se zbavit písně a v tichosti si něco přát. Vždyť čas utíká jako voda, i na nás je to znát. Ve vzpomínkách si prožít dětská léta a nechat si o nich zdát. Zaspomínat na naše táty, co všechno nás učili. Zaspomínat na své mámy, jak na rukou nás nosili. Zaspomínat na kamarády, co už nejsou mezi námi. Ohlednout se, co život nám všechno dal, i na to, co si za to všechno vzal. Podat si vzájemně ruce, podívat se do svých očí, když pro Branišov nám bije srdce a život snad již nekončí. Ale nikdo, proč jsme se tady sešli, a já bych teďka požádal Dušana, aby nám řekl, co tady pijeme, abyste věděli. Jenom krátce, teda samozřejmě, protože to pijeme. Pijeme Frankovcu, Frankovka pod výběr, zajtěnské zelené pod výběr. Vína se rozdělují vlastně podle zralosti. Nebudu moc podle cukernatosti, jaký ten rozhled dostane. To znamená, jsou kabinetní, které mají 12 cukrů, které 19, 21,5 pozdní sběr, 22 a dál je výběr s rozhledem potom a tak dále. To jsou prostě tyto nejasné. Takže to je vlastně pozdní sběr. Je to Frankovka, která je zvrtí Pavlovi. Vesným z velkých favorit. No, to je všechno, protože nic jiného okolo toho vína se nedá teďka říct. Je si vám chutná? No to jo. Jako když platíte, tady něco, abych ho to je další. Ne, další. Právě, že asi hodila, protože on se ptala stále, jestli by měla asi řekl, že jo, tak tady taky nešlo.